Petr Bartoš z Rychnova se stal vítězem škodováckého motivačního programu zlepšovatelství. Vyhrál z brusu nového Karoka. Obrovský šok. Nečekal jsem tady to. Zaměstnanci mohli podávat své návrhy, jak zefektivnit například pracovní postupy, zvýšit kvalitu výroby nebo jak předcházet závadám. Návrhů přišlo 248, přičemž se do kampaně zapojilo 307 zaměstnanců. Vítěze škodovka vylosovala za přítomnosti notáře, stejně jako další zaměstnance, kteří získali třeba wellness pobyty nebo vstupenky na hokejové mistrovství světa. Petr Bartoš svých zlepšovatelských návrhů poslal několik. Další návrh, který stojí za zmínku, je úprava variopikrové stanice, díky čemuž bylo zamezeno možné kvalitativní závadě na kapotě vozu. Nový Karok u Bartošových nahradí starého Forda. Jak sám vítěz říká, přišlo to v pravý čas. Rodinný automobil chtěl vyměnit. Něco podobného jsme hledali, no. Takže představy to teďka splňuje. Poslední podobná akce v kvasinském závodě se jmenovala Zlepšujeme kvasiny medvědí silou. Tehdy vítěz získal nového Kodiaka.